Jedna z vůbec nejčastějších otázek, která se týká RESTových API, který slyším na mých školeních, je, jakým vlastně zvolit ideální identifikátor. Podíváme se na to, jaké máme možnosti, a podíváme se na to, proč Int32, který často používáme, nemusí být nejlepší volbou. Když přijde řeč na identifikátory, v podstatě nám jde o to, že máme resource s nějakými například produkty a potřebujeme najít vhodný identifikátor jedné, Konkrétní položky, to znamená ID. A to značení je různé: někdo dělá složené závorky, někdo dvojtečku, ale primárně nám jde o to zvolit vhodný typ právě pro ten identifikátor. No a e, historicky má každý nějaké databázové systémy, často to jsou relační databáze, kde máme tabulku, která se jmenuje Products typicky. Nejspíš tam budete mít ID nebo Product ID který bude typu int32 a pravděpodobně tam bude title a nějaký další vlastnosti, což bude třeba envarchar a tak podobně. Tak, no a samozřejmě první, co se nabízí, je vzít tohleto ID a použít ho jako identifikátor v tom samotném resursu. A já bych úplně v úvodu se zaměřil na to, co o toho identifikátoru vlastně chceme, co jsou ty naše priority, protože tady není jedno pravidlo, jak by to mělo být. Jsou tady samozřejmě nějaká doporučení, které bychom respektovat měli, a pak je tady určitá sada, řekněme, možností, ze kterých si budete muset vybrat. A podle toho by měl ten identifikátor být zvolen. Já jsem si tady vypsal takové typické, a typické scénáře a napsal jsem si tady i nějaké poznámky, a u kterých bych se chtěl zastavit. V první řadě to, co to identifikátoru chceme, aby byl jednoduchý k použití. Chceme nějaký identifikátor, který je v zásadě jako srozumitelný, jednoduchý. Což zrovna ten Int32 poměrně splňuje. Chceme, aby byl unikátní. Unikátní musí být, protože. Nemůžeme skrz volání získat více než jednu položku, měl by být maximálně jedna, buď žádná nebo jedna, čili potřebujeme, aby ten identifikátor byl vždy unikátní. Nemohou vzniknout dva se stejným identifikátorem. To, na co se často zapomíná, a to je druhá podmínka, a tady si myslím také, že není o čem moc debatovat, je, že by měl být permanentní. Nechcete, aby dneska vám na základě ID 195 se vrátil nějaký produkt nebo nějaká položka ze databáze a za měsíc nebo za dva měsíce to bylo přiřazeno jiné položce, protože ty systémy si data cacheují samozřejmě a vlastně ani nemá smysl to nějak obhajovat. Je to prostě velmi, velmi nepraktický, pokud by ten identifikátor permanentní a unikátní nebyl. Ty další vlastnosti už jsou zase tak jako spíše o tom, co preferujete, ale určitě budete chtít mít generátor, který je rychlý, identifikátor, který je rychlý pro vygenerování, protože zase nechcete mít identifikátor, který budete generovat nějakým složitým uh, algoritmem a bude to trvat zbytečně dlouho. To je něco, co nechcete. Stejně tak nechcete úplně dělat nějaké převody typů uh, nebo převody nějakých, uh, řekněme, databázových identifikátorů na nějaké jiné, které by byly pak jako nákladné vyrobit. Měl by být nepredikovatelný, což INT32 rozhodně nesplňuje, protože INT32 vám generuje typicky databáze, Uh, nějakým sekvenčním uh, algoritmem, takže kdokoliv, kdo s tím API přijde do styku a zjistí, že tam máte sekvenční identifikátory, tak je pro něj minimální, uh, s minimálním úsilím možný vlastně vytěžit tu vaší databázi, protože ty identifikátory odhadne měl by být informačně bezpečný. To si myslím, že je spíše lepší. Zkrátka v tom identifikátoru by neměla být vidět nebo být zakodovaná nějaká třeba citlivá informace. Občas někdo udělá třeba to, že vezme e-mail nebo něco podobného a použije k tomu nějaký encoding, ale je potřeba si uvědomit, že ty standardní encodingy může kdokoliv zpětně použít a přečíst ta citlivá data. Identifikátor by měl být informačně bezpečný, ale neznamená to, že nemusí nést informaci nebo nemůže nést informaci. Může to být hezkým identifikátorem, může být třeba v číselníku měn česká koruna pomocí nějakého standardu nebo nějakého ISA. RFCčka a tak podobně. Určitě bychom chtěli, nebo já bych to určitě doporučil, aby byl čitelný a dobře sdílitelný. To je věc, na kterou se poměrně dost zapomíná. První, co vás napadne, je použít nějakou změt znaků. Můžete použít třeba Unique Identifier, který je poměrně dost dlouhý. A jasně, takový identifikátor si asi nenadiktujeme přes stůl. Pojďme se na ně rovnou podívat. Když si tady vygenerujeme obyčejný GUID, tak tohle jako v případě nějakého debagování asi přes stůl kolegovi nenadiktujete. Asi to také těžko opíšete, pokud vám třeba někdo udělá někde nějaký screenshot a tak podobně. Ale těch situací je strašně málo. Typický je, že ty identifikátory máte v nějakém logu, děláte ctrl-c, kontrol ctrl-v, kontrol takže to vás až zas tak moc trápit nemusí. Ale je tu nějakých x výjimek. Představte si, že budete mít identifikátor, který například označuje číslo zásilky a to číslo zásilky se bude psát na balíček. To znamená, je to identifikátor třeba v systému, který používá to samotný API, ale nějaká zásilková služba vlastně použije ten stejný identifikátor na to, aby se psal někam do, na nějaký balíčky. Pak samozřejmě, pokud mám identifikátor, který já nevím, nějaký takovejhle, No, zůstaneme u té varianty tak ono pak stačí změnit font a rozdíl mezi malým i, lkem, očkem, to jsou prostě strašně podobné znaky, který vám v tom identifikátoru nemusí vůbec vyhovovat. Takže tady bych doporučil zkrátka generovat identifikátor, kde se tomuhle možný, tyhle možný záměně vyhnete. Měl by, měl by být nebo může být, neříkám, že by to mělo tak být, ale můžete chtít, aby byl verifikovatelný. Pokud pracujete s velkými daty, může být výhodné, když si dokážete platnost toho, veri toho identifikátoru verifikovat, ještě než tím začnete zatěžovat nějaký systém, nějakou databázi. Je celá řada identifikátorů, které verifikovat jdou pomocí nějakých, uh, nějakých checksumů. Je nutno říct, že ten checksum nemusí být součástí uh, něčeho, co ukládáte do databáze. O ten se může. Přenášet ven z toho samotného API, může ho to API přejmout, ale nemusí ho používat v té databázi. Je to jenom kontrolní součet, který je součástí toho identifikátoru. A možná vás napadne, GUID třeba tak trochu je jako verifikovatelný, ale pravda to úplně není. On je verifikovatelný jen do té podoby, když tam objeví nějaký divný znak mimo tu hexadecimální sadu, ale jinak verifikovatelný není. A efektivní, samozřejmě to, na čím budete hodně přemýšlet, je efektivita. A samozřejmě ta nejdůležitější je nějaká paměťová náročnost, kolik vám uh, sebere prostoru v databázovém systému a tak dále. A tady se dostáváme teda k tím nejčastějším identifikátorům. A já jsem tady rozepsal postupně ty jednotlivé varianty, které máme k dispozici kdy nejčastější volba je IN32, případně se přejde na tu 64-bitovou verzi, a což je prostě nějaké obyčejné číslo. Máme tady možnost použít nějaký set znaků o pevné délce. A tady jsem záměrně použil 8, jo, aby to vycházelo, aby jsme si tady mohli porovnat ty možnosti těch jednotlivých typů. Takže pokud bychom brali v potaz, že jsme ochotní použít 64 bitů, pro uchování nějaký informace, tak nějaký množství kombinací získáme použitím toho Big Intu nebo in 64 nějaký množství kombinací získáme ze znaku. A tady můžeme použít maximálně 8 znaků. Kdybychom šli do těch trochu paměťově náročnějších typů, tak se nabízí dvě možnosti. Jedna z nich je teda UUID, to vás asi napadne jako první, který je 128 bitový, ale nabízí vám délku až 32 znaků. Je to proto, že právě používá tu kombinaci, to kombinaci hexadecimální, to znamená skládá se ze znaků 0 až 9 a A až F. Což si možná říkáte, že je škoda, protože nevyužije se tam kompletní potenciál té latinky a tudíž těch kombinací je méně. Na druhou stranu je to poměrně dobře vyvážený tou délkou. No, to je bruská výhoda, protože to přidává velké opravdu velké množství dalších kombinací. Kdybychom to měli nějak jako porovnat a řekli bychom si, dobře, tak tady to je 128 bitů, taky použijeme. A co z toho dokážeme dostat? No, dokážeme z toho dostat samozřejmě e, nějaký typ char o 16 znacích. Nic víc z toho nedostaneme. Takhle, když se na to asi díváte, tak z toho nevidíte žádný jako východisko a ani se vám nedivím. Proto jsem tady vytvořil takovou tabulku a v té tabulce se trošku pozastavíme, aby jsme se pobavili o množství kombinací, které ten identifikátor nabízí, protože to je jedna z velmi důležitých věcí. Pokud se zvolíte generování tou číselnou řadou, to znamená nějaký number, jedno jestli je to ten int nebo long nebo nějaký jiný typ, tak v zásadě máte vyřešenou unikátnost, protože ten databázový systém vám bude generovat ty čísla postupně. Tady bych jenom upozornil na jednu důležitou věc. My z toho uh, databázového systému můžete kdykoliv vystoupit a ve chvíli, kdy tohle uděláte, tak už nebudete mít mechanismus, který vám ty čísla bude bezpečně uh, generovat. Jo, pokud přejdete ze uh, Microsoft SQL databáze na hm, dokumentovou databázi, tak vlastně máte posradě, protože ty pracují typicky s GUIDem. Logicky, když se na to podíváme, tak int je poměrně jako malý, tady se dostaneme zhruba na nějaké maximálně takovéhle číslo, na takovýhle počet kombinací s tím, že tam ta sekvence, to znamená, že kdokoliv může odhadovat ty jednotlivé identifikátory. Long nás pak posune o trošku dál, může to být číslo o 12 znacích, což odpovídá což odpovídá e, vlastně to množství kombinací GUIDu o délce 10, což samozřejmě nebudeme používat, ale jenom pro porovnání, e, by to odpovídalo zhruba této délce. Tohle, co tady mám výrazněný červeně, vlastně porovnává množství kombinací. Přibližně stejný, ano, to není úplně stejný, ale řádově je to stejný množství kombinací. V případě nějakých vysokých čísel je to 12 místné. V případě Guidu by stačilo de facto 10 znaků, aby nabídli přibližně stejný počet kombinací jako ten Big End. Base 32 se ještě dostanu, pak tady máme Latin, což já označuju, dalo by se říct, jako kompletní Latinku, malý písmena, to znamená 36 znaků 0 až 9 a až Z. A tady se dostáváme na nějakých, jestli to dobře vidím, 8 délku osmi znaků. To je pro porovnání. když se na to podíváme jakoby cestou toho, co můžeme vygenerovat, tak to, co o vás asi napadne, je ten Unique Identifier. Unique Identifier nám sebere v paměti 128 bitů. Je to poměrně, jako řekl bych, overhead pro tu databázi. Je to zbytečný, ale je to jedna z nejjednodušších možností, co můžete udělat, protože GUID je Poměrně snadno vygenerovatelný, je dostatečně náhodný. Tady vidíte to množství kombinací při té plné délce 32 znaků to je opravdu obrovské číslo. A zároveň, a zároveň je použitelný v dokumentových databázích je to poměrně jako jednoduše použitelný identifikátor, se vším všudy. Jeho jedinou nevýhodou je, že je opravdu poměrně dlouhý a není verifikovatelný. Také není úplně jednoduchý. Když bychom chtěli jednoduchý identifikátor, tak to úplně neplní. Kdybyste si řekli: Dobře, no tak co kdybychom snížili ty nároky, nebudeme používat Guid, budu chtít něco, co bude nabídne stejné množství kombinací, ale bude to prostě řetězec, který používá kompletní tu latinku, tak v takovém případě uh, byste získali řetězec o délce 25 znaků. Takže by se poměrně dost zkrátil. Jenom pro porovnání mám to tady. Tohle, co vidíte, je typický GUID. A tohle by byl v podstatě nějaký char typu, protože bychom měli pevnou délku, takže předpokládám ten char typu 25. Sami si odpověste na otázku, jestli vám těch pár znaků, co tady ušetříte, stojí e, za tu paměťovou náročnost. Protože zatímco GUID, uložíte na 128 bitů, tak v případě tohohle tady potřebujete, v případě tady těch 25 znaků, potřebujete těch bitů 200. Nemluvím ani o tom, že ta databáze nebude úplně nadšená, když budete pak dělat nějaké indexy, které budou založeny na tomto typu, oproti tomu, oproti tomu UUID. No, co z toho všeho vyplývá? Vyplývá z toho, že pokud vám jde o množství kombinací a o náhodnost, tak v podstatě není moc velký rozdíl mezi GUIDem a mezi tím, když si vygenerujete nějaký svůj vlastní identifikátor, který využívá kompletní latinku, a neberu v potaz malé a velké znaky, jo, protože to nepatří do předpokladu dobrýho identifikátoru zároveň můžete vidět, že ta paměťová náročnost pro je mnohem menší. Zároveň je ten typ poměrně dost univerzální. Nikdo, se ho nedok nikdo ho nedokáže tak efektivně odhadovat, takže vám nebude vytěžovat zbytečně databázy uh, v případě, že máte data dostupná veřejně oproti typu int nebo, nebo long. Pokud byste si řekli, že je vám to vlastně úplně jedno, že vám jde o to, aby ta náhodnost byla nějaká jenom přiměřená, protože tohle je pořád jako fakt jako astronomicky vysoký číslo, který v případě malých databází o pár tisících nebo desítkách tisíc položek, jako zdaleka nevyužijete. Takže možná si řeknete dobře, ale já vlastně chci, aby ta náhodnost byla někde tady, že by mi to vlastně stačilo na to, na to, jako množství těch itemů, bohatě mi to bude stačit. Vymyslíte nějaký efektivní způsob, jak ty identifikátory vyrábět, tak pravděpodobně zjistíte, že vám bude stačit použít třeba tady nějaký typ char 8 a budete mít identifikátor o délce 8 znaků, budete tam mít normální uh, znaky latinky a ten identifikátor bude čitelný, bude relativně náhodný a bude uh, snadno přenositelný, nadiktovatelný. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jo, tohle jako může být dobrý identifikátor, pokud byste touhle cestou šli, tak se dostáváme konečně k tomu poslednímu, to jsem tady chtěl ukázat, a to jsou uh, ta 32 až 36. V čem je vlastně rozdíl? Když použijete latinku, tak ještě byste tady mohli do toho zamíchat malý velký písmena, jak jsem naznačil, to by byl jako špatný nápad. A když se podíváte, rozdíl mezi využitím 36 a 32 znaků latinky je téměř stejný. Jasně, je tam jako dvojnásobek, jestli se do, dobře dívám. Ale je to furt obrovský množství kombinací z pohledu těch řádů, který tam jakoby, máme. Je to opravdu hodně. A ta Base32 v podstatě má několik variant. Tou oblíbenou, kterou bych doporučil, je Krokhordova uh, Base32. A je to právě uh, znaková sada, která eliminuje některé znaky, které se dají zaměnit. A je k tomu takhle stránka a je to de facto vymyšlený tak, že když vám třeba přijde nějaký symbol typu, já nevím, jednička, ičko, nebo lko, velký, malý, tak je z toho vždycky jednička. Jo, tady vlastně vidíte ty využitý znaky, které se tady používají a v podstatě když vám přijde nula nebo očko, je z toho vždycky nula malý velký A je vždycky A, malý velký B je vždycky B. Zkrátka tady se eliminují, eliminují se tady ty znaky, které se dají zaměnit třeba v různých fontech. Takže to je jedna obrovská výhoda. Uh, druhá výhoda je, že je to pořád dostatečné množství kombinací a dají se s tím dělat i nějaké další věci. Pokud se vám video líbilo, nenechte si ujít i ty další, které budu připravovat pro vás. Klikněte si pro odběr a budu se těšit zase někdy na viděnou. Mějte se hezky a ahoj.